zákoně. Ondřej Pavlíček. Ondřej Pavlíček, 39letý westernový jezdec, kterého láska ke koním provází díky rodinné tradici již od raného dětství. Na start prvních westernových závodů se postavil v roce 1999. Jeho specializací je rychlostní westernové ježdění, soutěž Barrel Race, což je závod okolo barelů a slalom mezi tyčemi. Sbírka trofejí z 20leté závodní kariéry je veliká. Poháry a medaile zabírají u Pavlíčků v domku v Podlesí celou jednu velkou stěnu obývacího pokoje. Ondřej Pavlíček je mistr České republiky, mistr Vyšegrádské čtyřky, řadu vítězství vybojoval v pohárových soutěžích jednotlivců i týmů doma i v zahraničí. Pravidelně startuje v Polsku, Maďarsku a na Slovensku. Nejvíce ceněná je dvojnásobná účast na mistrovství světa v Panamě a v Číně. Čínské světové soutěži v srpnu 2018 vybojoval jezdec z Valašska společně s týmovým kolegou Vladimírem Šedivým 5. místo mezi 19 družstvy a stal se zároveň nejlepším Evropanem v soutěži Barrel Race. Za jeho úspěchy stojí bohaté zkušenosti a pravidelný trénink spojený s nácvikem obratnosti a rychlosti. Závodní koně jsou americká plemena, vyšlechtěná speciálně pro westernové ježdění a práci s dobytkem. V současné době připravuje Ondřej Pavlíček svého nového koně na mistrovství republiky. V roce 2020 by se rád s 3letým ringem zúčastnil mistrovství Evropy mladých koní. Cenu starosty obdrží Ondřej Pavlíček za vzornou reprezentaci a vynikající výsledky ve westernovém ježdění.